Ty jsi říkala, že jsi s přítelem 3,5 roku. Mm-hmm. Což už je jako pro 22letou holku je to dost. A my se známe s přítelem vlastně od 11, když jsem nastoupila na Gimple. Kolik mu je? My jsme spolu dělali. Je mu 14. Ne, jako že... Tak já myslím, že to byl učitel. Já myslím, že... Jak on to bral, když ty jsi byla v tom Survivor, protože jste asi byli zvyklí být furt spolu, ne? Nebo bydlíte spolu? Měla jsi někdy nějaký pochyby? Že jsi třeba řekla, ty já se vrátím a třeba už mě nebude chtít. No, vlastně jako doufám, že je všechno v pohodě. Jako bylo to docela drsný. Ne. Ale jako zpět nás to vůbec nepoznamenalo. Tak vím, jaký jsou ženský, že jo? Že si řeknou, tyva, teď on vůbec už mě nemá rád. Teď z toho to vůbec necítím, víš toho, jak se on mluví. Tak jako... A nebo třeba, jak by to bylo, že jenom otočila by se na ty účastníci. On má holku. Hej, on někoho má. On někoho má. Já jí tam slyšela dupat. Dámy a pánové. A chlapci a děvčata. A děti a bombardáři. Přesně tak. Na co se můžete těšit dneska na Hero Hero s Bárou ze Survivoru? Samozřejmě můj skvělý kamarád Jakub Děkan byl úžasný jako vždycky. Brácho, děkuju, že jste tady dneska se mnou zase byl. A samozřejmě se mnou Jarda Olach taky byl úžasný. Reality show podcast, děláme to pro vás, děláme to i pro sebe, protože nás to moc baví. Takže na co se můžeme těšit? Na Hero Hero určitě se dozvíte, jak to, že se Bára zná se svým přítelem už od 11. A jestli ten její přítel není její učitelka. Náhodou, to se dozvíte, to rozšifrujem. Hele, proč... Doplatí dovolenou na Maledivy. No, jedou na Maledivy, vole, a prej je to levný. Nevěřím, vole. Nevěřím, ale to se dozvíte. Proč se Jára s Kubou pohádali? Proč jí přítel nechtěl pustit na Survivor, což jsme jako probírali docela dopodrobná, myslím si, že se to dozvíte. Proč jí... Na co potřebují jeřáb do bazénu, protože dozvíte se i, jaký brigády dělá Barča. My jsme překvapení docela. Jo, a není to jeřáb, bacha. A jeřábnice není. Proč na ostrově spala Bára vedle Tomáše? Přesně tak. Proč lidi tekla krev z nosu? To musím říct, že to je asi moje nejoblíbenější část celého podcastu. Proč lidi tekla krev z nosu, to se určitě a nebo se dozvíte, jestli půjde Báry přítel do Survivoru. To se taky dozvíte. A taky se dozvíte, jestli měli na ostrově backstage hřebeny nebo jiný pomůcky, které by jim pomohly ke kráse. No já si myslím, že je to dost toho, co byste měli zjistit, takže koukněte na Hero Hero. Jak je tata? Já vám to řeknu, ale taky bych vám chtěl říct, že vám strašně děkujeme za celou tu dobu, co nás podporujete. Ať už to je na Hero Hero, ať už to je pomocí sdílení třeba našich TikToků a dalších věcí. TikToků. A strašně moc si toho vážíme. My samozřejmě moc dobře víme, že už je dlouho po Survivoru a že už to není úplně takový hot téma. Nicméně, my máme v rukávech schovaný další bomby, protože my víme, co se chystá. Já si myslím, že i vy tušíte, budou to reality show, protože jsme reality show podcast, takže se určitě 100% máte na co těšit a 100% makáme na dalším kontentu, takže věřím, že to zapálení a všechno tohle to bude zase i zpátky, jak u nás, tak i u vás. Takže my vám moc krát děkujeme a to všechno na herohero.co/realityshowpodcast a ze srdce vám děkujeme, že nás sledujete. Díky moc, mějte se krásně. Ahoj. Tak ahoj všichni. My vás zdravíme u dalšího natáčení reality show podcastu. Se mnou samozřejmě Jaroslav Olach. Jakub Děkan. Yes. No a samozřejmě jsme moc potěšení a jsme moc rádi, že pozvání přijala i Barča Krčálová, respektive účastnice reality show Survivor. Ahoj Baru. Já moc děkuji za pozvání. Ahoj, my jsme moc rádi, že jsi dorazila. I když to bylo s takovou menší prodlevou. Ale řekneme hned příběh, co se stal dneska. Skvělý člověk, miluji ho moc, veď brácho, prostě dal úplně jinou adresu, bylo to k jeho bejvalý. To k adresa. Tak, já to
Já jsem to udělal jako dobře naschvál, ale nějak jsem to nevychytal, že vlastně já jsem tam s tou Barčou měl bejt, víš, pod těma oknama, jako jsem si říkal, to je tak přijde taková hezká holka, tak půl vystresovat bejvalku trošku. Právě, on to chtěl takhle to, takže nakonec jsme si k nám dorazila, děkujeme moc, že jsi přišla, protože si to fakt vážíme po každého jednoho hosta, který přijde z téhle reality show. A my asi odstartujeme trošku, já bych se chtěl teda spíš zeptat první, než navážeme na tu reality show, kdo je Bára? Jo, protože já jsem se teda o tobě dočetl, že studuješ práva, že jsi se účastnila nějaký top miss. Je to tak? Miss Czech Republic. Ano. Je to normálně Miss České republiky? Nebo protože oni jsou různý... Jo, ono je to jako trošku složitější s tím. No, pojď nám do toho zavřenou trošku. Ale jako je to vlastně ta od Táni Makarenko. Vím. Což je asi aktuálně ta, řekla bych, že nejvyšší. Jo. Je to takový tak, trošku byla, sporný. Tak když tam byla ty, tak to je jasný, ne? Přece to nebudeš skazovat, jo? Ne, ale tak má nejvíc vlastně těch světových soutěží aktuálně a je taková ta nejlepší. Aha. Ne, rozumíme. Takže ty se věnuješ se ještě modelingu nebo něčemu takovému? Protože tam bylo, že se věnuješ modelingu a tady těm různým. Hele, věnuju, ale spíš tak jako příležitostně. Já jsem se tomu nikdy nevěnovala úplně jako na full. Mm-hmm. A přehlídky chodím spíš takový, jako jsem tam menší, nějaký focení. Není okay. To úplně, nejsem na tom třeba tak, jak Andrejka, která vyloženě se tím jako živí. A nebo živila, takže já tam spíš jako takovou brigádu. No, ty jsi to řekla správně, že živila, protože jako já to nechci to říkat hnusně, ale její jakoby biologické hodiny tikají, jo. Že jo? Jakoby v uvozovkách. Je to tak prostě. Tobě je kolik? Ty jsi mladá. 22. Je 22 let. Andrejce je okolo 30, ne? Co já vím. Ne. Jo, jí. Ne. Ona nám to říkala, že jí 28. Jí 28, jela na ostrov, bylo jí 26, jo. Tam bylo napsáno, že 26 a že tam byla přece jakože 2 roky, že jí jo, to jsme řešili. Že je 28, promiň Andrejku, nechtěl jsem říct 30, omlouvám se, vím, že 30 a 28 je úplně něco jiného. Ale na rovinu, tady vy vlastně v tomhle oboru, nebo neříkám vy, protože ty děláš i právničinu, nebo učíš se na to, tak ty holky mají jakoby datum spotřeby, by se dalo říct, docela ne. To, je to blbý, zní strašně krásně. Je to fakt blbý já říct, myslím, že... já to vím, že je to na... ale je to tak. Jako je to tak, hlavně hodně holky začínají jako mladý. Ano. Že já už jsem do toho asi naskočila taky docela stará, když jako by bylo třeba 20, ale jako by holky... Stará už. Ale holky začínají třeba k 16. Je to pravda. Chodí ty přehlídky a takhle, takže... Už i těch 20, třeba když jsem do toho já tak začala naskakovat, bylo docela pozdě. Mm-hmm. A no, neudrží se tam člověk většinou jako tak dlouho. A co prvního tě jako lákalo na tom, si to vyzkoušet, ten modeling? Hele, já jsem to fakt chtěla tak jako zkusit. Protože jsi byla hezká, chtěla si, aby ti to žení říkali. Ne, já jsem prostě vždycky tak nějak jako měla nějaký menší focení. Aha. A takhle. A pak vlastně u nás v Brně byl casting na tu Miss Czech Republic, tak jsem si říkala, že prostě no tak půjdu tam a uvidíme. A pak to nějak jako vyšlo, byla jsem v těch top 20, ale pak jsem vlastně vypadla a úplně jsem s tím nějak jako nepokračovala. A byla jsi, co jsi měla za volnou disciplínu? My jsme neměli volný. Neměli? Nebo já jsem s tomu jako ještě vyhla, že já jsem ještě nemusela. A co bys dělala? Co bys dělala? Hele. Překážkový běh. Ne, jako já jsem jezdila na koni, takže bych pravděpodobně dělala jako nějaký video o tom, že my jsme mohli vlastně dělat to i formou jakoby prezentace. Aha. Ale jinak jako zpívat neumím, tančit neumím, takže ty krása. Nevím. To je tohle byla jedna taková moje jako možnost, že to jsem byla docela ráda, že jsem s tomu jako vyhla, že jsem nemusela. Ty vole, tak to je hustý. Tak jo, tak dobrý, tak víme, kdo je Bára vlastně. To je no super. Tak Baru pověz. Ale promiň, ještě no, se zeptám na jednu věc předtím, než jako začneme s tím Survivorem. Co ta právničina, protože jako já ti to řeknu na rovinu, jak to prostě vidím já, krásný holky nebejvají tak chytrý. A to je blbost. Já si dělám sádu samozřejmě. Právě ty hrozně dokazuješ to, že jsi nádherná a do toho studuješ právničinu. Já bych sem hrozně chtěl jít sedět a aby si mě z toho dostala. A jakou právničinu ty studuješ? Hele, to je vlastně všeobecný obor. Můžeš přestat, vole. Třeba můžete mi tady spočítat, kolikrát řekl slovo nádherná, krásná, tak. Děkuju. To je jedno. Však mě to těší. Jsem vědom, kámo, co dělá. A že staň. Nemáš lach? Ne?
že bych si zašel na jídlo někam třeba. Ne, no, tak já budu na jídlo. Můžeme se, kámo, trošku... No, promiň. Abych se k tomu vrátila. Dobře. Vlastně ten obor je všeobecný a až to dostuduju, tak se můžete teprve rozhodnout, co přesně budu dělat. Ale protože... lákalo by mě buď rodinný, anebo trestní právo. Jako takže jako, je... pokud bys chtěl sedět, tak... Tak v rodině, tak bych nesměl platit alimenty a tak, ne. No, ale jako i to trestní mě tak... zajímá, takže ale, klidně kočko, jako... Už dávno není, už jsem z toho venku, promiň. Promiň, mě nedostaneš. Ale ne, jak říkám, je to strašně zajímavý, právničina je hrozně jakoby specifický obor. A právě já vím, že když skončíš, já myslel, že už se učíš vlastně v tu chvíli, kdy ty jdeš na ty práva, tak už víš, co chceš dělat. Ale vy to asi víte, ale musíte se to učit všeobecně, že jo? Jo, jo. Tak už tomu rozumím. Tak jo, tak teď už víme, jak to vlastně s tebou je a pojď na to. Ale mě ještě zajímá k té právničině, ta iniciativa byla jako od tebe, nebo to máš, třeba v rodině to máte, nebo od takhle? Tomáše. Že jsi řekl Tomáš, víš? To ne. Tak tady je obří level humoru dneska. Ano, snažím se to navěkovat každým dílem. Děkuji. Ne, bylo to moje rozhodnutí. Jo? A co máš jako střední školu? Gimple. Takže vlastně, já to říkám všude, jo? Když jdeš na Gimple, tak musíš jít na vejšku. No to jo. Musíš prostě, že jo? Protože já znám lidi, ano, já znám lidi, kteří jdou na Gimple a úplně mají nos nahoru, ne? Jakože já v pátý jdu na Gimple, víš, jakože v pátý třídě půjdu na Gimple a pak, teda děti znám takový. Ale za taky, a oni v pátý třídě jdu na Gimple a pak to, a já opět říkám, hej, ale když půjdeš na Gimple a nepůjdeš na vysokou, tak tě opět k ničemu, bude ještě horší než bíjučáci, loupáku. Takže. Ty už když jdeš na... V kolika letech ty jsi šla na Gimple? V té pátý třídě? V pátý třídě. Takže už si pátý třídě věděla, že budeš právnička. Věděla jsem, že budu muset, no. Hej, protože to je strašně složitý, protože od té pátý třídy se ti může totálně přetočit život a vůbec... No je to hrozný, jako máš se v nějakých 11 letech rozhodovat o tom, co budeš dělat, ano, jako... za 20 let. Za 20 let, no. To je hustý. To je hustý, protože já si myslím, že je hrozně složitý. Já už jsem to říkal možná v jednom díle, že v 15 letech se rozhodovat o tom, co budeš dělat, když já vím, jaký v 15 letech jsem byl, jakože no, úplně trdlo, víš, úplně blb, že já jsem řekl, jo, tak já půjdu tam, jak jde můj kámoš. Já jsem šel zase na fotbalovou školu a oni mi říkali, ano, a co budeš dělat za obor? Já říkám, já nevím, já se tam pak vyberu. A vybral jsem si kuchař číšník, úplně blb, v životě jsem to nedělal, víš, jakože. Takže to je hustý, že od 11 let už si věděla, že budeš právnička. Ty budeš ta Ellie McBealová, víš, kdo to byl? Nevím. Tak počkej, ona je mladá na tohle, strašně. Ty vole vlastně. Kámo, to je strašný, Ellie McBealová si pamatuju. A nebo pravá blondýnka, ne? To byla taky jo, právě. Tak to víš. To vím. Ale Ellie McBealová, to byla, o ní byl takový seriál. Seriál a hrozně jako hezký, strašně populární býval dříve. A to byla taková blondýnka, která byla právnička, byla jakože super a ukazovala to tu. A ona byla i vtipná, bylo to hrozně. Takže já se na to kouknu. Ať dokoukej to, pak mi zavolej, jestli to bylo dobrý. Z jakého je to roku? Asi 1913. Ne. Já myslím, že tak třeba 1999, 2000. Možná méně. To jsem ještě nebyla ani na světě. Ale... To je hrozně divný. To je šílený. To je hrozně divný, protože ty i působíš jakoby tak jakoby žensky, krásně. Ale ty jsi a ty jsi přitom holčička. Taková, víš, a jako tak že... už ne, a tak jako 22. Jsi, jako jsi hezká. Měli jsme se na co dělat Survivoru. Dobrý, hele, tak, pojďme na to. Jakube, řekni Baru, nám, co tam máš? My když jsme se potkali venku, tak jsme provodili pár slov a já jsem se tě ptal, že je vlastně zvláštní dělat podcast o Survivoru. Takhle vlastně dá se říct celkem dlouho už po tom Survivoru. Jak to máš ty teďka s tím životem po tom Survivoru? Jakože zasahuje to furt ještě nějakým způsobem do tvého života nebo už si to úplně jako dostala ze sebe? Ještě jo, ale už se to jako umírňuje. Že na tom začátku to bylo přece jenom takový, víc lidí se mě na to ptalo, všude jsem to řešila, byla jsem taková toho jako hodně přehalcená a už je to takový jako lepší, ale furt jako se s tím... Ale furt si Bára ze Survivoru. Barbora, tam si byla Barbora. Tam jsem byla Barbora, radši Bára teda. Ale... Já chápu, ale tam si byla Barbora, protože vlastně, jak víme, Bára nám vysvětlila, že tam byla i Bára Mlejnková a museli to nějak rozdělit, takže ji nazývali Barborou, což se mně taky nelíbí a už to nedělejte. Prostě. Vidíte, řekni čau, tak ale furt je lepší, jako než kdyby dali třeba jako krči.
jako Kulhino, tak krčí. Víš, jako, že tam byl Martin Slovák a pak tam přišel Martin Kulhánek a dali mu Kulhy, tak ono vybral. Jako je pravda, že moc nic lepšího vybrat nemohli, ale... To by byla, no a přichází tady ještě krčí. Sprej, hej, škrč se. Blbost, já vím, bylo to trapný. Ale to, zeptám se tě ještě na jednu věc, protože to jsem se taky dočetl o tobě. Ty jsi velká adeptka na to, aby si byla jednou z účastnicí Love Islandu za mě. A to je právě to, protože jsi fakt krásná, jsi chytrá, ale já rozumím tomu, že ty jsi řekla, že by si tam nešla. A řekni nám svůj názor, proč by si tam nešla. Jinak já mám 3,5 roku přítele, takže to mi domů úplně neprošlo. A hlavně já si myslím, že jako takhle mi to stačilo s těma reality show a není to ani úplně typ reality show, do které bych chtěla jít. Úplně tu lásku takhle prostě ukazovali. Projevovat a na té kameře. A baví tě to třeba sledovat aspoň? Vůbec ne? Já jsem nevěděla ani Love Island, ani jednu sérii. Jako zhruba jsem věděla třeba, kdo tam je, že jako z Instagramu a tak. Ale nesledovala jsem to. A vlastně ani Survivor jsem nesledovala. Ani tu letošní sérii. A loňskou jsem viděla pár dílů. To je šílený. Takže... A Survivor si teda neviděla? Ty jsi na to nepodívala, jak jsi tam byla. Ne. Si děláš srandu, ne? Já jsem asi jediná, kdo to neviděl, ale neviděla jsem to. Ani jeden díl jsi nepustila. Já jsem viděla jenom ústřižky, když jsme byli vlastně na Aftru, tak nám tam pouštěli nějaký části z toho, tak to je jediné, co jsem viděla, nebo plus když na mě něco vyskočilo na Instagramu, ale neviděla jsem ani jeden díl. A jaký je třeba ten hlavní důvod toho, jakože... Nezajímá tě to. Nezajímalo tě to, anebo ti přijde nepříjemný koukat sám na sebe? Jako? Hele, zatím to bylo to, že jsem to furt musela řešit. A já jsem si prostě nedokázala představit, že když to se mnou každý den někdo řeší, tak se budu ještě 2 hodiny na to z televizi koukat. Že to bylo takový, že jsem si říkala, že jako jsem toho měla už tak jako docela dost. Ale já se na to jako chci kouknout, ale třeba za rok, až už to bude takový, že třeba až bude vycházet jako nová série, tak se zpětně kouknu. No, třeba na to a pak se na tu, co bude, tak se podívá za 5 let. Jo. Já rozumím, to je dobrý, to je výborný. Mně spíš jako by napadá to, jestli v tom Survivoru se prostě často stanou nějaké věci. Nedorozumění, léčky, jo, lži, faleš a takhle. A mě by prostě zajímalo, jestli jsi neměla nějaký nezodpovězený otázky prostě, jako jestli tam se nestaly nějaký momenty, kdy jsi řekla, tak počkej, ty já se na to doma já podívám, se na to a, doma půjdeš, podívám a ty půjdeš. Ale to víš, asi jako ne, něco ale takovýhle, vím, jako. Že když jsem právě byla na tom Afteru tak a pošli nám ty ukázky, tak tam vystřihli úplně takový moment, že já už jsem byla jako v porotě. Aha. A teďka my už jsme tam seděli prostě 30 minut, normálně jsme se bavili. A teďka oni tam vystřihli, jakoby, že tam, nejsem si jistá jako kdo, myslím, že Tomáš nebo někdo něco říkal a dali tam do toho jako prostřih na mě, jak se tam, myslím, třeba směju s Kulhym nebo s někým a dali to tam jako, a to bylo úplně jiný jako moment. A to bylo úplně jiný. Jo, a teďka to bylo, a to vypadalo, že jakoby se směju té jeho odpovědi a přitom to bylo úplně jako jiná jasně. situace. Takže jako vím, že tam budou asi nějaký takovýhle věci, ale... Asi jako jo, něco jsem si třeba říkala, že jo, tohle mě zajímalo, jak tam dají třeba s Jirkou tady ty věci a tak, ale už nějak jako... To neřešíš. Nějak to neřeším, no. Protože my jsme teda, nebo já jsem aspoň zastánce toho, že produkce, když z tebe chce udělat tak ho udělá, nebo právě posměváčka, tak ho z tebe udělá a ty s tím nic vůbec nezmůžeš, že jo, po tom, co podepíšeš tu smlouvu. Takže to... Mě by teda, jako bejt tebou, tak mě by to hrozně zajímalo, jak mě vybarvili. Hrozně by mě to zajímalo. Asi by mě to taky zajímalo. Protože já si myslím, my jsme tě vnímali v té hře dlouhou dobu jako neviditelnou. Ticho šlápek. Ano. A prostě, a zajímá nás to, jestli tě tak vybarvila ta televize, anebo jestli jsi taková vážně byla. Hele, asi částečně určitě jsem taková byla. Jo. Že pro mě i tím, že jsem naskočila později, byl docela takovej, že vlastně ta hra byla hodně rozběhnutá. Myslíš? Protože byste tam zase na druhou stranu naskočili docela hele, brzo. Jako jo, ale na druhou stranu ono se to hrálo už prostě v tom hotelu. A vlastně my jsme prostě každý, přišli jo. už jako do situace, že prostě byly 2 aliance. A jako, to je hustý, jakože... Jakože na druhou stranu, myslím si, že jsem se na to možná i částečně jak trošku jako sama sobě jako vymlouvala, že jsem vlastně jako možná mohla do toho třeba dřív naskočit. A nějakým způsobem jsem si říkala, že se to tady nějak jako už vybarvilo a že nejdřív jako uvidím, jak to tam vlastně je a potom naskočím a asi jsem jako pozdě... Chápu. No. Pozdě si to uvědomila, nebo pozdě jako s tím začala.
A asi si myslím, že to tam tak určitě mohlo jako vypadat, že, že jsem jako byla míň výrazný hráč, to určitě jako souhlasím. No ale co, jako ty jsi došla vlastně do poslední osmičky a Tarzan hrál úplně tu podobnou hru jako ty a došel do top pětky. Do top pětky. Jako ono to je výhodný, ale určitě. Je to ale pozor, potom je to špatný v tom finále, že jo, že když tam je pak někdo jako je Tomáš, který prostě byl, vole, v 27 duelech a prostě nikdo ho tam neměl rád, ale on i přesto se do toho dostal, tak je braný jako fakt ten hráč, který si to zaslouží, než aby se to zasloužil Martin, který nebyl 9 her kvůli rozdělanému zadku. Jo, mě by spíš zajímalo taky to, ten tvůj pohled na to, jak se společnost baví o těch tvých spoluhráčích. Víš, jakože asi si určitě vnímala, jako, jakou pověst tady mají ty hráči, co vypadli a jestli produkce udělala tady z toho, jako, nebo tady z týhle si udělali nějakou šílenou prostě jako tak fury přesně tak. Tak jestli jsi to vnímala? A jsi třeba byla překvapena, že... Jako myslíš zpětně potom. Zpětně. No, když jsi se vrátila, jakoby, jak na tebe reagovalo to okolí, když třeba, jak jsi tam mohla být s Martinem, tak takhle to myslíme. Nechat si od něj třeba masírovat záda a takhle. No to hlavně zrovna úplně naštvalo, protože já jsem prostě došla do extra, mám pocit, že to bylo extra, výborný. A teďka, tam je... Prostě ten moderátor, který mě není třeba úplně jako sympatický. Nikomu prej. On mi fakt není sympatický. A prostě přišel a první, co na mě vybal, že... A teď nechci jmenovat, protože se nejsem úplně jistá, ale myslím si, že říkáš, že tam byla buď Janeta nebo Chris. A nejsem si říkala úplně jistá, kdo to byl. Ale že říkal, no a první, co na mě, že no, Janeta nebo Chris, říkali, že Martin tady tohle. Já si úplně... Jako prostě to. A teďka samozřejmě prostě oni... si to nechali vyznít tak, aby to znělo prostě, že Martin dělal úplně něco jako to. Jasně. A samozřejmě, že tam neřekli, že Martin masíral záda Chrisovi prostě, protože na tom není nic zajímavého. Na tom není nic zajímavého, jako. No. A oni udělali Martinovo nuru masáže, víš, no, prostě jako... s happy endem na konci. já tomu rozumím. Ale já tomu jako, že s jeho vlastním happy endem. Jakože on masíroval a měl svůj happy end. Doufám, že ne. Tak tady máte ten happy end na konec. Masírujte, vole. Pardon, se omlouvám. Ne, ale jako... Ale je to dobrý. To dobrý. Dobrý, tak nechme to být. Ale mě by zajímalo taky, teda když v tom případě, když ty jsi neviděla ani jednu řadu toho Survivoru. Jarmě je třeba 16 teďka. Já se omlouvám, ale mě to hrozně rozeslal. Pojď do ředitelný, když se přestane smát, kámo. Ne, jako ten Martin na začátku to... Ona to chce rozvinout, vole! Prej to vůbec nebyl happy end s Martinem. Ne, prostě, jako musím uznat, že na začátku jsem se hodně bála, jaký to s Martinem bude. No. Že už to, co nám řekl s Johankou na castingu, nevím, jestli to tu bylo někde už řečený. Že bude první, který bude mít na ostrově. Ne, ještě horší. Ještě horší, tak to řekni. My jsme ho vlastně potkali při podpisu smlouvy. Oni ano. První den podepisovali ostatní a druhý den jsem podepisoval vlastně já, Chris, Martin a Johanka. Uh-huh. A došel za námi Martin a řekla něco ve smyslu, že jestli máme teplé nebo něco takového. A s tím to jsem takhle podepisovala tu smlouvu a říkala jsem si, že to bude docela pruse tohle. Děvčata, máte teplé. Ale on to pak na tom ostrově jako hrozně rychle pochopil, že to tak prostě nepůjde. Že on jako... Na tom začátku byl takový, že jako měl keci, ale pak prostě dostal párkrát jako za vyučenou a fakt jako, že už si vůbec nedovolil na nás. Tak jako by on si dovolil na terku, že jo, první. No. Tam řekl a ta hned šla. A to vlastně, nevím ani, co tam bylo jako za tu kauzu, protože já jsem tam ani ještě nebyla. Jo, ty jsi tam nebyla. A jo, ty jsi tam vlastně nebyla. To je hustý, to je hustý. Víš, to pak tak jako zpětně jsem něco slyšela, ale vlastně vůbec nevím, co se tam... Tak no, to je hustý. To je hustý. A dozvěděla ses to už, nebo furt to nevíš? No. Tak jako zpětně jsme se tam o tom nějak bavili, aha, ale přesně úplně nevím, co se tam jako dělo. No tak je to už hodně dlouho, jako to je třeba 5 měsíců zpátky, 4 měsíce? No, 4, no. 4 měsíce, my jsme vlastně Teresku měli úplně jako prvního hosta a probírali jsme to a vím, že byla hodně kyselá teda z Martina, jakože tam bylo vidět, jakože spoustu z vás, co přišlo, tak už to bylo takový, jo, Martin, ale tak protože byla... tím, tou soutěží, jak to šlo dál, tak on se postupně jakoby ona dostával jenom v tom do nějakýho... prostě, no. No, to je pravda. Ona to odskákala, chudák, no. Možná taky jako
To byla hloupost, že hnedka si postavila hlavu takhle, že mohla to vydržet. Jako, a zase ale na druhou stranu ty nevíš, jaký to má dopad. Svém, no. No, jako to já to složitý, chápu. Jo. No mě by spíš zajímalo, ty mi dáš asi za pravdu, že ty si říkala, že byste přišli, já nevím, čtvrtý, pátý den třeba, říkala si, že už se hrálo na hotelu a asi mi dáš za pravdu, že ono se řekne, jako přišli čtvrtý den, že to je brzo, ale že tam na tom ostrově prostě jeden den je jak týden v normálním životě. Ne? A hlavně prostě ještě jako na tom začátku. Že třeba, když jsme přišli do sloučení, tak nejintenzivnější byl ten první dva dny. To byla úplná šílenost. A já si myslím, že i na tom začátku to bylo vlastně podobný. Že prostě ty začátky jsou takový jako nejvíc intenzivní. Vždycky, když přišel někdo nový, tak to zintenzivnilo. Že ty lidi k sobě jako přilnou nějakým způsobem, jako myslíš, že víc? No spíše víc řeší tady tohle a pak mají už nějaký pocit, že je to nějak jako rozdělený, tak se to řeší trošku míň. A my jsme pak vlastně už naskočili takhle v tom. Co tě vůbec napadlo, to, že půjdeš do Survivoru? Jo. To mě hrozně zajímá. To mě hrozně a mě to zajímá. Taky zajímá, protože ty jako právnička, modelka, asi hodně zaneprázněná ženská, protože jakoby vejška není sranda, co si budem, jakoby mám bratránka na zdravce a zdravka a právničina jsou vlastně dvě nejtěžší školy, že jo? A ten člověk se jenom učí. Co já ho vídám, jakoby, jo, je moje 22 právě taky a hrozně a jenom se bifluje, prostě je furt v knížkách. Do toho ještě děláš modeling, nebo nevím, jak kolik ti to času zabere, ale měla z toho strašně moc a do toho si řekla, já dám ještě Survivor. No ale k tomu všemu, než začneš mluvit, mi tady hlavně řekneš, že si ten Survivor ani nesledovala. No. Chápeš? To jako já bych to pochopil, kdybych mi řekla, já jsem byla hrozná panenka. Jsem právnička, prosím, že dělám tohle, ještě dělám modeling občas na molu, ale miluju Survivor. Jo. Víš, jakože to bych pochopil, ale takhle to je hustý. Pro mě to právě bylo takový, že prostě mě je 22 a já jsem věděla, že chci prostě někam vycestovat, chci si něco zkusit a vím, že prostě až dostuduju, tak budu prostě někde na full time pracovat a nebude to tak jednoduché, budu mít prostě v budoucnu třeba rodinu, víš co? A řekla jsem si, že prostě, hele, teď bych chtěla někam prostě odjet a vlastně kamoška mi řekla o tom castingu, že prostě přihlaš se tam a já jsem si řekla, hej, tak jo, vlastně je to pro mě úplně super, já si zkusím něco prostě novýho, vyzkouším si zážitek, který prostě nemá šanci si jen tak někdo zažít. A navíc, já když jsem to jako nesledovala, tak jsem samozřejmě jako viděla, jaký ten koncept je a ten koncept se mi líbil. Že prostě nechtěla jsem jít do ničeho právě takový, jako je třeba Love Island. Jasně. A tady prostě ten koncept se mi líbil, zdálo se mi takový jako důstojný, teda reality dobrodružný show. Dobrodružný. A zároveň prostě jsem se i říkala, že sice to zní hrozně jako být o tom hladu, nebo prostě mít takhle málo věcí, ale já jsem si říkala, že to prostě chci jako zkusit. A takže to byl ten důvod. Je to takový, že si to můžeš zkusit a je to pod dohledem. Vlastně, víš, že si jako, že jo, jsem v uvozovkách safe, dá a se já jsem tak říct. Hlavně i taková, že v reálném životě jsem taková víc jako městská, nebo jak to říct, nikdy jsem úplně netíhla tady k těm táborům a tak jsem si říkala, že to bude pro mě prostě úplně taková změna. Jako. Tyba, tak to pro tebe muselo být hukot, ne, když jsi tam přijela. Ale já jsem to docela dobře zvládala, bych řekla. Co ten hlad vůbec? To bych taky řekla, jsem zvládala docela dobře. Jakože bylo to hrozný, ale myslím si, že pro kluky to třeba bylo horší. Nebo minimálně pro některý. Že tak já byste měli tak docela jako odměny, ne? Ze začátku hodně. Pak až k vám přišel, no, pak kulhy, tak už to bylo horší. Ale to bylo horší. Právě taky, že my jsme byli dlouho odměny, ale pak jsme taky hodně pak dlouho neměli. Pak jste zase dlouho takže neměli, no. Jak k vám přišel Švanci. Ale já jsem byla ještě taková. Švanci se těšil, že poprvé vyhraje a prohrál. Začali jste prohrávat. Ale já jsem i ty kokosy tolik nejedla, že tam potom už se jedli takový ty plesniví. Já jsem to fakt, že nemohla. Takže a třeba jako zase je hustý, poznáš teďka už plesnivý kokos od zdravého kokosu? Úplně? Tak to pozná asi každý. Dobrý, já se ptám jí, kámo. Možná, že to byla otázka, ale třeba to tady zapadne. Jo, to každý. Jo? Úplně každý, dobrý. Tohle střílí. Prosím tě, poznáš kažinu mandarinku od normální? Ale ono to dost smrdí, to zkažený kokos. Já jsem si chtěl udělat experta na kokosy, dej. Tak kámo, ty jsi. Tak já jsem. Dobrý, takhle, dobrý. Hej, a víš, co, jaký je rozdíl mezi zelenou a osmi oranžovou? Počkej, ale jako, pokud myslíš otevřený, pokud je jako zavřený, tak jako, že typuješ, ale nemusíš se vždycky trefit. Já jsem myslel zavřený, víš? Nemyslel. Myslel. Ne. Kubo. Baru, že jsem myslel zavřený. Baru, já vám tady nebudu rozhodovat. Ty vole, Jakube, ty víš, že jsem myslel otevřený. Tak myslíš práva a nebudeš nám to tady rozhodovat. To jo, to bys měla. Ale chtěl jsem se zeptat, teda promiňte, že se trošičku zdálím zase od toho Survivoru. Když studuješ práva, tak to je stejná škola, jako když chceš být soudce?
Jo. Já nemůžu být jo, soudce. Jo, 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 jo. Ano, a já si tě dokážu představit v tom taláru. Soudkyně Barbara. Jo. Aj, ne, dobrý, tak to si zandala teď, pozor. A na Slovensku je nějaký týpek, ne? Soudce něco se jmenuje jinak. Jo, ono to je i na Slovensku. Dobrý. Kamon, dneska ti to vůbec nejde. Jo, za to ty seš bůh. Já docela perle. Varu, teďka, představ si. Co nám řekneš Vojárově? Představ si scénu, jo? Jak jedeš na člunu po tom oceánu a teď se vynořím já z vody. A ano. Řeknu ti, budeš do top osmičky. A zase se zanořím a odplavu. Budeš za to ráda, nebo si řekneš, jak se... Jako to si spíš řeknu, že jsem asi snědla hodně špatný kokos. Jenom další ráno, budeš do osmičky, kdy na tebe se podívá. Ne, jako, tak počkej, mohl jsem se normálně zeptat, jako kdyby ti někdo řekl, že jsem normálně řekl, že to pak vypne. A to mělo být na Hero Hero. Ale nevadí, máme to už teď, dostali jste ochutnávku. Ale to... Ale... Tak to je ne***, ty jsi úplně dneska. Ty už jdeš mladá za chvíli, ty vole. Valenta, kámo, Aleš skákal na lyžích, vole. Výborný. Kámo, vyhrál olympiádu. Tak, promiň, to ti pak vysvětlím. Tak jo. Dobře. Tak kdyby se ten Kuba tam vynožil, ano, řekl ti, budeš do té osmičky, věřila bys tomu? Nebo s jakým cílem jsi tam šla? Jenom to poznat a ne vyhrát? Hele, asi se to dost měnilo v průběhu té soutěže. Když jsme třeba na začátku, bylo takový to období, kdy jsme furt prohrávali, měli jsme tu alianci menšinovou, tak jsem byla taková, že doufám, že vydržím ještě den. A pak vlastně zase se to otočilo a zase jsem si říkala, OK, teďka se možná můžu dostat daleko. Takže asi bych řekla, že se to tak jako dost měnilo. Ale myslím si, že když jsem se dostala do toho sloučení, tak jsem asi už hodně začala pociťovat to, že tam jsou silnější hráči. A věděla jsem, že jakože buď bych musela třeba fakt porazit toho Tomáše v tom duelu, nebo prostě, i když to si taky nemyslím, že by úplně jako stačilo v ten moment na výhru, a nebo by právě museli všichni ti silnější hráči odpadnout, abych v tom finále potom mohla zvítězit. Ne, no přemýšlím nad tím, jestli ty vůbec si brala v potaz to, že i když jsou to silní hráči v těch jakoby disciplínách, nebo to, co se tam dělo, takže nemuseli být zase, ale nemuseli to být výherci, že jo? Víš, jak to myslím? Že Tomáš se jako prokázal jako extrémně nadaný sportovec, za prvý. A za druhý prostě ukázal se i jako silná osobnost strašně. Takže jakoby každý ho tam měl za výherce a on to vlastně potvrdil a vyhrál to. Ale zase na druhou stranu si vem, kdyby to vyhrál, to jsou spekulace, že jo, blbosti. Ale kdyby to vyhrál ten Martin, víš, tak by to nikdo prostě nevzal, protože ten člověk nebyl na dalších čtyřech hrách o imunitu, víš, a všechno. A stejně tak by se tam mohla být ty. Si myslím já teda. Nebo ne, tak tohle jsme řešili přesně tohle téma s tím Tarzanem. Jo, že ono je podle mě strašně důležité, my to bereme teďka s odstupem času. Jo? Mění se ti teďka i s odstupem času názor na to, kdo to měl vyhrát, kdo měl vypadnout a jak? Nebo máš furt ten stejný názor jako ta Barča na tom ostrově, co byla v té porotě? Já jsem ráda, že to vyhrál Tomáš. Ale... Komu si dal hlas? Martinovi. Ale jakoby... V ten moment mě prostě hrozně nedávalo smysl, že by ho dala tomu Tomášovi. Že prostě to bylo úplně tak proti celé té hře. A navíc, nevím, jak to bylo v té televizi, ale mně nepřišlo, že ten Martin měl tu řeč ani vyloženě jako špatnou. Že on zas, ten Tomáš tam hodně odkazoval na ten svůj příběh a Martin to měl aspoň trošku víc jako zasazení do té hry, ale zpětně jako jsem fakt ráda, že to vyhrál Tomáš. Podle toho, jak se Martin zachoval potom. Takže to je jako hrozně těžký, že tehdy jsem to soudila podle toho, jak se ke mně Martin choval tam. A i když samozřejmě nehrál ty poslední hry, tak on třeba jako byl dobrý. On vlastně nás docela dost obehrál. Hodně z nás jsme se sami kvůli Martinovi tak jako povyhazovali, takže on vlastně tu hru jakoby, on ji měl jako dobrou. A pak šel vlastně a kopl do toho a řekl, this is Sparta. Ale byl Johance hlavu. To už jsem tam právě jako nebyla, takže to už jako... To je strašná škoda. To bylo hrozný. Takže to pak jako věřím, že tohle
to třeba, chování fakt to jako... To si asi nedovedu představit, co celý národ, jakoby ta část, co to si sledovala. Myslelo, co to sledovala a všichni prostě to ví, že prostě Johanka měla neskutečnou fanouškovskou základnu. Si představ, že všichni na to koukají a teďka prostě ten Martin, který mu ona držela prst celou tu dobu, zachraňovala ho, vymýšlela věci, aby se tam on zachránil. Možná proto měl ty hemeroidy. Kam. No, a brečela, když on tam kulhal k tomu dávat ty hlasy při tý kmenovce a on pak to tam takhle this is Sparta! Ono se to zpětně jako hodně ukázalo. Už jako prostě, strašné. Jak skončilo to finále, jak vlastně on zjistil, že nevyhrál, tak on se začal chovat úplně jako hrozně. Hele, my jsme ho tady měli. My jsme ho tady měli a byl to jako jeden z nejzajímavějších rozhovorů z jeho strany, protože mluvil jenom on. A řekl nám, jakoby, jak si říkal, že měl dobrou tu řeč, tak on s tím nesouhlasí. Že měl špatnou říkat. Jo, on říkal, že no já jsem špatně mluvil, já jsem to špatně podal, no. Že kdyby to řekl já jinak... u něj si nejsem nikdy jistý, jestli to, co říká, si doopravdy myslí. Nebo jestli jenom nereaguje na to, co mu říkají ostatní, že to takhle je. Podle mě on si myslí sám ve svém nitru, že to řekl tak, jak by to vždycky řekl. Jako když si vezmeš to, že jemu chybí absolutně empatie, nebo něco takového. Jako, jo? Hele, ono taky, že u toho Martina nikdy nevíš. Že ne, ale mně jako... prostě přišlo, že on se hrozně změnil v průběhu toho Survivoru a fakt jsem jako... Do asi těch pár posledních dní, třeba když jsem jako věděla, že se stalo něco s tou Johankou, tak jsem si byla docela jistá, že po tom, co vyjde, tak se jako polepší a bude na tom asi jako i tak jako celkově kariérně nebo nějak jako životně líp. Já na tom furt stejně. A asi se jako prokázalo, že to tak úplně není. No. To jo. Tak ukončíme YouTubeovou část. Ukončíme YouTubeovou část. Baru, my ti moc krát děkujeme. Rozlučíme se s váma na YouTubeové části, samozřejmě pro ty z vás, kteří chcete. Můžete jít s náma na Hero Hero, kdo nechce, absolutně chápeme, respektujeme. A i tak vám děkujeme, že jste sledovali. Doufám, že jste si Barču užili. Můžeme aspoň tady třeba říct, Baru, ještě pro naše sledující na YouTube, co máš třeba teďka v plánu v nejbližší době? Nějaký třeba dovolený, nebo nějaká třeba, co se týče i tý právničiny, jako nějaký zkoušky a tak? Tak vlastně do školy opět nastupuju v září. Teďka mám ještě prázdniny a... O prázdninách mám právě dovolenky naplánované, práci a tak, takže mám toho hodně, ale... Dovolenky? Vlastně, jakože víc? Jo. Teďka jedu do Rakouska, potom... Ano, dovolený nebyl potom, jsem dovolený. No Chorvatska a jdeme na Maledivy s přítelem, takže... To je hezký. Takže tak. Tak jo, tak na Hero Hero probereme vlastně... My budeme tady ve sklepě, kdybyste nás hledali. Takže na Hero Hero probereme vlastně... Já bych probral i toho přítele. Ano, to dáme. To dáme, těšíme se. Takže vidíme se na Hero Hero. Mějte se krásně, ahoj. Na Hero Hero určitě se dozvíte, jak to, že se Bára zná se svým přítelem už od 11. A jestli ten její přítel není její učitelka. Náhodou, to se dozvíte, to rozšifrujem. Hele, proč... Doplatí dovolenou na Maledivy. No, jedou na Maledivy, vole, a je to levný. Nevěřím, vole. Nevěřím, ale to se dozvíte. Proč se Jára s Kubou pohádali? Proč jí přítel nechtěl pustit na Survivor, což jsme jako probírali docela dopodrobná, myslím si, že se to dozvíte. Proč jí? Na co potřebují jeřáb do bazénu, protože dozvíte se i, jaký brigády dělá Barča, my jsme překvapený docela. Jo, a není to jeřáb, bacha. A jeřábnice není. Proč na ostrově spala Bára vedle Tomáše? Přesně tak. Proč lítě tekla krev z nosu? To si, musím říct, že to je asi moje oblíbenější část celého podcastu. Proč lítě tekla krev z nosu? To se určitě A nebo dozvíte. Se dozvíte, jestli půjde Báry přítel do Survivoru. To se taky dozvíte. A taky se dozvíte, jestli měli na ostrově backstage hřebeny nebo jiný pomůcky, který by jim pomohli ke kráse. No já si myslím, že je to dost toho, co byste měli zjistit, takže koukněte na Hero Hero. Jak je tata? Já vám to řeknu, ale taky bych vám chtěl říct, že vám strašně děkujeme za celou tu dobu, co nás podporujete. Ať už to je na Hero Hero, ať už to je pomocí sdílení třeba našich TikToků a dalších věcí. TikToků. A strašně moc si toho vážíme. My samozřejmě moc dobře víme, že už je dlouho po Survivoru a že už to není úplně takový hot téma. Nicméně, my máme v rukávech schovaný další bomby, protože my víme, co se chystá. Já si myslím, že i vy tušíte, budou to reality show, protože jsme reality show podcast, takže se určitě
100% máte na co těšit a 100% makáme na dalším kontentu, takže věřím, že to zapálení a všechno tohle to bude zase i zpátky, jak u nás, tak i u vás. Takže my vám moc krát děkujeme a to všechno na herohero.co/realityshowpodcast a ze srdce vám děkujeme, že nás sledujete. Díky moc, mějte se krásně. Ahoj. Ty a Johanka a vlastně potom už Andrá ne, ale že se na vás hrozně dobře koukalo. Ten Martin to tady říkal, ne? Martin říká, prej. No tak čo, byli tam pěkné babi, tak jsem se pozrel, ne? Na nás, kdyby jsme zhubli 8 kilo, tak to nejde vidět, jo? Jakoby v uvozovkách. Ale jo. Tak na mě, jo, jako na Kubovi úplně, třeba. Co jsem řekl špatně, když říkám, že na tobě úplně? Jste spolu 3,5 roku, to chápu. Teď si řekla, no, tak jsem se bavila s kámoškou, tak si říkám, jo, to je dobrý nápad, tak to udělám. A co on? Už měsíce mi neozval, jsem taková, že jo, tak asi jako, už nic, jo, a pak mi volali zase, tak to bylo takový jako, to, jako řekla jsem to přítelovi a byl takovej, že nebyl rád. Co já, jako, tak já třeba, kdyby moje holka řekla, že jde s Pítrem, tak já bych řekl bomba. Tak Pítr je zadaný. Hej, my jsme měli Pítra vedle sebe a Kuba mi říká, ten je tak hezký. Chápeš, jo? Ale já jsem šla naprava a přišel na zubaře. A... Že máme zubař, tak protože proto jedete na Maledivy. Tak tam budou peníze. Ne, on je, no tak já mám mají brigády. A jaký? Dělám plavčíka. Ne, jo. Kde? Kde? My se tam přijdem topit, ty vole. Jakože pak se přijdu topit. Jak by mě vytáhla z vody holka, jako seš ty? Ale ty, jak jsi řekla, že se učíte spolu, takže ty pak půjdeš na zkoušku a má ti frérka řekne, no tak trestní právo a ty sedmička vzadu. Třeba ty odměny, je nějaká odměna, kterou jsi ty užila konkrétně úplně nejvíc, na kterou vzpomínáš ještě teďka? Kočekala jsi ty odměny lepší, upřímně. Že super klučina mi přijde teďkon s odstupem času, jakoby. Neměl chodit jo, do výměny manžela. Ty jo, přemýšlím. To už je tak hrozně dávno, že já úplně se musím je teďka jako rozpomenout. Ondra Novotný napálil lidi, vole, já jsem to není možný, ne? Protože nám to přišlo, jak kdyby mi to někdo řekl z produkce, aby zamíchali těma kartama tam v tom červeném týmu. Tak jmenovka byla úžasná v tom, jak vám tam Pepa s Tomášem nakládali strašně. Mějte se krásně, nezapomeňte skládat básně. Vtípek. Ale, byl hrozný, já vím. Ale chtěl jsem ho dát.